Já myslím, že můžeme. Dobře, takže dobrý večer. Vítám tady pana Vránu a děkuji za v podstatě pozvání na tenhle ten rozhovor, který se týká českého vodárenství a v podstatě kombinuje dvě věci. Vaši kandidaturu do Senátu, potom fungování nové strany PRO, která s náma udělala nějaký rozhovor, který se týká nebo debatu k vodě. A vzhledem k tomu, že já jsem zástupce nebo zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě a v podstatě zdokumentovali jsme všech činností veškerých senátorů za posledních 6 let, které jsme informovali, předali jsme jim důkazy, rozsudky a nějakou formou jsme s nimi přišli do kontaktu v rámci petice Voda je život, tak považujeme za vhodné informovat i nové kandidáty stejně a položit jim podobné otázky, jako jsme položili těm stávajícím senátorům. A chceme tím dát i lidem v podstatě jasnou, tak řeknu, lakmusový papírek, jak se k tomu kdo staví, jak se dívá nejenom na vodu, protože ta voda je provázaná samozřejmě s dalšími odvětvími. Tu debatu jste přijal, já jsem vás k ní vyzval, takže za to děkuju, protože ono to i svým způsobem ukazuje, že se tou problematikou zabýváte, aby lidé věděli, že jim máme co říct. Tak děkuji za slovo. Já samozřejmě jsem moc rád, že můžeme spolu tuto debatu vést. Já se jenom ve stručnosti představím. Mé jméno je Petr Vrána a jsem tedy, jak bylo řečeno, kandidátem nezávislým za stranu Právo, respekt, odbornost do Senátu v senátním obvodu 61 Olomouc. Takovou mojí parketou a nosným bodem mé kampaně je školství a vzdělávání, ale kvůli tomu tady dnes rozhodně nejsme. Samozřejmě vnímám stále větší problémy, které lidem způsobují rostoucí ceny elektřiny, plynu, pohonných hmot, potravin. Ale tématem dneška samozřejmě dnešní naší mini debaty bude voda a vodárenství, hospodaření s vodou, což mě samozřejmě rozšiřuje obzory a přináší nové poznatky. A je to pro mě jeden z takových bonusů té senátní kampaně, protože opravdu tyto věci jsou velmi zajímavé a opět to dokládá jenom to, že se v podstatě nezajímáme o ty věci veřejné, které se dějí kolem nás, necháme o nich rozhodovat politiky a vlastně bez nějakého zájmu si někdy uvědomíme, co to způsobuje tady tahle naše nečinnost a někdy si to ani neuvědomujeme. Takže ta voda bohužel v mých očích je v tuto chvíli podobně problematickou komoditou, byť asi ceny vody dneska byť rostou, nejsou tak v tuto chvíli ještě likvidační, jak u těch zmiňovaných u plynu a elektrické energie. Každopádně už jakoby takový první můj poznatek je ten, že samozřejmě ty zisky plynou často tam, kam nemají a jenom jsme to dopustili a tím pádem no, určitě v té debatě na to přijde řeč a dostaneme se k tomu. Dobře, dívejte, já jsem v podstatě všem lidem v tom Senátu poslal nějaký materiál, který je rozdělen na nějaké 3 části. První věc je dokument, který natočili o francouzských koncernech a jejich praktikách ve vodárenství sami Francouzi, to vystupují tam vesměs politici, jsem tam ekonomové a ekologové. Druhá věc je rozbor ústavní pasti, která byla navržena a už prvním čtením prošla poslaneckou sněmovnou. Ten ústavní past se sice jmenuje ústavní zákon nebo návrh ústavního zákona o ochraně vody, ale zásadní věc je postavena tak, že občané všechno zaplatí a zisky pořád budou v rukou zahraničních subjektů, což je absurdní, protože to je takový biankošek pro ministerstvo zemědělství, na což jsme předem upozornili všechny poslance i senátory a přesto to prvním čtením ve sněmovně prošlo. Třetí věc, kterou jsme dali, tak když jsme s peticí Voda je život šli do Senátu a zjistili jsme, že se tam dějí takové nějaké podivné praktiky, typu veřejné slyšení, na které je zakázáno přístup veřejnosti a médií, tak jsme se rozhodli, tak jsme to vyhodnotili tak, že prostě cíl je toho, aby jsme co nejméně důkazů předali senátorům. Tak jsme sedli a 4 měsíce jsme makali na tom, aby jsme senátorům předali prostě nějaký materiál ucelený,
který je v podstatě i s přílohama nějakých 500 stránek dokumentů, 20 roků zkušeností. Prosím vás, není to moje, je práce 14 lidí, jo, takže 10 lidí intenzivně a 14 lidí z celé republiky, z různých politických stran, z různých profesí a podobně. Ten jsme taky předali senátorům a zjistili jsme, že v podstatě nenajdete v jediném dokumentu v Senátu, nenajdete zmínku o tom materiálu, což je absurdní. A když jsme požadovali, aby to někde bylo, tak nám bylo řečeno, že v zápise to být nemusí, že to není prostě podmínka a tak dále. Což je prostě podle mě Senátu minimálně nedůstojné, když to řeknu takhle, jo. Ale podstatné je, že ten materiál existují, mají ho prokazatelně, protože jsme ho doručili doporučeně poštou s dodejkou každému senátorovi stávajícímu a teď snažíme se co nejvíce kandidátům do senátora. Takže z toho plyne potom i pár otázek, které jsme poslali a vám jsem je poslal taky a chtěl bych se v podstatě na ně zeptat, protože víme oba, že lidi nečtou. To je důvod, proč vám kladu tu otázku teďka i takhle, touto formou. Co si myslíte o tom, o těch čtyřech v podstatě nejzásadnějších, nejstrategičtějších odvětvích, to je vodárenství, plynárenství, energetika a teplárenství. Nejenom o tom, kdo má vlastně tu infrastrukturu a v podstatě být povinen do toho tím pádem investovat, ale i o správě těch jednotlivých odvětví a potom o kontrole peněžních toků a zisků, které z toho následně plyne. To znamená, kdo to má mít v rukou? Zahraniční firmy nebo soukromé firmy, ať už zahraniční nebo české, anebo to má mít v rukou sice firmy, ale které jsou vlastně neveřejným sektorem. To znamená buď kraji, státem nebo městy. Jasně. No asi zůstaneme u té debaty u vody, byť ty paralely tam jednoznačně jsou. To se týká vody, tak já u nás vnímám nějaké dva způsoby, jak fungují ty vodárenské podniky. Samozřejmě jedna z těch variant jsou to ty podniky vlastněné městy a obcemi, což prostě byl takový prvotní záměr podle mého názoru při privatizaci vodárenství u nás. A příkladem třeba tady nejblíž u nás jsou vodovody a kanalizace v Přerově, jako příklad tohoto typu podniku vodárenského. No a potom vlastně vznikly takové podivné situace v jednotlivých místech naší republiky, kdy ty původní podniky vlastněné městy a obcí byly nahrazeny díky politikům, díky politické vůli, díky šabloně použité ze zahraničí, jak jsem měl možnost zjistit příklady třeba z Francie, z Německa, tak prostě se to děje u nás a tyto původní podniky byly nahrazeny. Ty zisky z hospodaření s vodou byly převedeny na tyto podniky se zahraničním vlastnictvím a šidíme se u tohoto způsobu vlastnictví na tom, že v podstatě tyto podniky nemohou čerpat dotace z Evropské unie, což je prvotní věc, a samozřejmě čerpají zisky, získávají peníze z hospodaření s vodou. Tyto zisky vyvádí většinou do zahraničí ven a naše infrastruktura, třeba vodárenská, z nich nemá užitek a prostě ty peníze končí v zahraničí. A paradoxně potom vlastně v těch místech, kde převládá tady tenhle způsob s tím zahraničním korporátem, když to tak řeknu, tak ty obce a města doplácejí na tom tak, že investují do infrastruktury a prostě je to takový zvláštní způsob, kdy zisky za nimi nejdou a náklady prostě o ty se sveřepě dělí a neustále budují infrastrukturu. Takže tohle určitě není způsob, jak hospodařit s vodou a jak očekávat, že ten vlastník bude mít zájem o to, aby voda byla kvalitní, aby se staral o ty vodní zdroje, aby investoval jako řádný hospodář do infrastruktury. Takže tam se potom tady tyhle základní původní myšlenky těch vodárenských podniků u nás nepotkávají a díky tomu prostě vidíme velký rozdíl jak v hospodaření těch vodárenských společností, tak i třeba v ceně vodného a stočného, čili vody. A vlastně v té možnosti i čerpat peníze z Evropské unie. Takže když to zhrnu, původní myšlenka dobrá a ty vodárenské podniky, které to takhle mají zachováno dodnes, jsou ve vlastnictví měst a obcí a to jsou určitě nejlepší hospodáři, znají místo a vědí, kam investovat a mají zájem na rozvoji té vodárenské infrastruktury.
No a ty zahraniční podniky, tam už prostě jsou to akciové společnosti, jde jim o zisk a ten zisk generují a vyvádějí ven, což určitě není dobře, protože v té infrastruktuře a je určitě prostě těch peněz neustále potřeba pro rozvoj, pro renovaci a tak dále, takže není tady tahle situace určitě dobrá. Dívejte, děkuju za odpověď. Já chápu, že pro vás jako klobouk dolů, jo, za to, že jste se v tom zorientoval a natolik, co jste se zorientoval, můžu vám říct, že jsem přesvědčen, že ze stávajících 81 senátorů bude většina ve stavu, kdy nebude vnímat to, co říkáte, protože se na to nepodívala ani v tom pohledu, v kterém jste se na to podíval vy. A pozor, oni už tam seděli 6 let a někteří i déle dokonce a my upozorňujeme politiky už opravdu, já upozorňuji politiky od roku 2002. Na ten problém, který se tady chystal, potom se spustil a potom se neřešil a pak se přikryl. Jo. To, že priorita soukromého vlastníka, ať už zahraničního nebo českého, je jiný než priorita municipalit, je celkem logické, to jste taky podle mě dobře trefil, protože samozřejmě jakákoliv zahraniční firma je povinována svým soukromým vlastníkům prostě řešit to, co má řešit z principu, a to je generování zisku. A ten zisk se vybere vždycky, vygeneruje jenom od občanů České republiky, protože je to prodej vody České republiky a skončí v zahraničí, kde ti občané nevzali ani kapku vody. Jo? To znamená, a města ani jednu trubku nemají. Takže je na tom něco velmi podivného. Já vždycky vysvětluji, když se mě někdo ptá, říká, že to je strašně složité, říkám, není. Podívejte se na pohádku o Trumtenberkovi, jak prodával vodu a ono to fakt jako tam v té pohádce zachycené je. Já za tohle děkuju, protože myslím si, že vypovídací schopnost to má dobrou. V podstatě to potvrzuje to, co jste nám napsal. Pak mám ještě prosím vás jednu otázku. My jsme v podstatě tu problematiku otevřeli ve sněmovně v roce 2000, v Senátu v roce 2001, s tím, že jsme v podstatě připravili nějakých 10 kroků, které jsou různě provázané, oni na sebe navazují a stojí na tom, jak jejich zavedení by mělo vést k tomu, že se do provozování vodovodu a kanalizací vrátí zájmy lidí. Jediný, kdo to platí všechno, jsou lidé, občané. Nikdy za tu vodu nezaplatí ani za ty trubky, ani za tu energii, nebude platit koncern v konečném důsledku, nebo politik, nebo prostě politická strana. Nakonec všechno zaplatí lidé a myslím, že budeme souhlasit se mnou, že pokud to někoho doplatí, tak když se něco investuje za něčí peníze, tak tomu, kdo to platí, by to mělo sloužit. Tady si myslím, že asi ani nebudu klást tu otázku, protože je to hloupost. Jo? Jako to, jenomže ono to tak není, to jste naznačil. A těch 10 principů vlastně vrací tu logiku do toho. Jo? To znamená, my tam máme, já řeknu 3, které si myslím, že nemusíme pak rozvádět. První je ústavní garance práva lidí na vodu. Prostě když to platí, tak to musí být v té ústavě úplně nahoře. Nebavíme se, prosím vás, o ústavním zákoně o ochraně vody. Bavíme se o práva lidí na vodu. Druhá věc je v podstatě zajištění toho, že se ztratí z toho, že předmětem podnikání, že voda je předmětem podnikání. Ať už její dodávka nebo její stavba infrastruktury, prostě cokoliv, všechno, celé to odvětví se postaví na nepodnikatelském systému, takzvané veřejné službě, kdy to nebudou provozovat, tam jde o zákon a zákon, když je tam obchodní společnost, tak obchodní společnost ze zákona je postavená na základě generování zisku. Prostě podnikání je s paragrafem stanovené opakované činnost prováděna za účelem dosažení zisku. V okamžiku, kdy to tam budeme mít v této pozici, tak pořád ty městské vodárny, jakékoliv vodárny nebo především ten tok peněz bude vzorném poli jakýchkoliv překupníků, koncernů, nájezdníků, oligarchů, protože budou cítit, že tam je to monopol a že tam prostě potečou peníze vždycky, protože lidi za to zaplatit musí. Podívejte se na tu energii, to je přesně tenhle ten systém. Když se podíváte na elektrárny, tak jsme je všichni zaplatili a vydělává na tom stát, nebo vydělávají na tom občané. Já myslím, že kdo se na to podívá tady, tak by jsem tam rád vzal ty vidle do rukou. Jo? A ono to asi přijde, jestli se nebudeme jako opravdu bránit. Poslední věc je tam zacyklení těch peněz. To znamená garance lidem, že když něco zaplatí za tu vodu nebo té vodárně, takže ty peníze prioritně skončí v té vodárně, která je reinvestuje,
do té obnovy, do zajištění, řešení sucha, zajištění zadržení vody, zajištění vodních zdrojů a obnovy infrastruktury, případně jiných potřeb. Můžeme se bavit o oddělné kanalizaci, proč splachovat pitnou vodu, těch věcí, které tam je strašně moc. Když se do toho bude investovat, tak je mnoho co řešit. Takže to jsou ty tři základní věci. Ústava, zrušení toho, že se s tím kšeftuje, a zaciklení peněz, které do toho dáme, ať máme jistotu, že nám to končí v tom odvětví. Tyhle tři principy jsou pak rozvedeny nějakou logikou a souvisí i s vyšetřením toho, jak se to dostalo do rukou cizích a jak se vrátí to, jak to jde tím pádem vrátit zpátky. Myslím si, že je to, asi jste si toho všiml, že s touhle peticí souhlasilo v tuto chvíli nějakých 54 tisíc lidí, což není úplně malá petice. My oslovujeme i senátory, i kandidáty do senátu, mnoho lidí to podepsali to i někteří bývalí ministři a podobně, nebo lidé z Akademie věd. A zajímá mě i váš názor, protože to není dogma, můžeme to rozšířit, když někoho napadne, je to k jednání, ale ta kostra musí být zachovaná a nestačí udělat jeden krok. Můžeme mít v ústavě napsané cokoliv, ale v okamžiku, kdy to nebude vymahatelné, protože systém bude nastaven tak, že se s tím kšeftuje, tak se budeme jenom tvářit, že jsme to vyřešili, ale nevyřešili. Takže mám dotaz, jde o ty principy, které jsou tam nastaveny, případně jestli vás napadlo, nebo něčemu nerozumíte, nebo naopak něco považujete za vhodné a dobré. Já jsem rád, že byly vypíchnuty právě ty základní tři, možná více myšlenek o tom, že prostě ta voda by měla patřit nám všem, měli bychom na ní mít právo, neměla by být předmětem nějakých kšeftů se zisky neúnosně vysokými, tak aby prostě nám zůstala dostupná. A ta petice je srozumitelná a voda je samozřejmě strategická surovina současnosti i budoucnosti. No a tím pádem prostě je potřeba s ní hospodařit rozumně a o tu vodu se starat a neustále té infrastruktuře pomáhat ve vylepšení a prostě mít neustále kvalitní vodu a pokud možno dostatek, což už dneska se jeví také jako věc poměrně problematická do budoucna. Takže i v téhle otázce třeba nás čekají mnohé investice a prostě opatření tak, abychom té vody i v budoucnosti měli dostatek. Takže jednoznačně prostě ta petice má svůj význam. Já jako kandidát do Senátu mám zájem na tom, aby takto s vodou hospodařeno bylo a pokud prostě vznikají věci nebo vznikaly v minulosti a věci, které napomohly tomu, že ta voda se dostala do rukou jiných, než by bylo potřeba, tak budu rád, když i já budu moct přispět k tomu, aby se vrátila k té původní myšlence, abychom s ní hospodařili my, ty společnosti v rukou města a obcí, a fungovalo to tak, že se bude vracet zase do té infrastruktury v místě, kde byla vyprodukována, kde se oni ty vodárny starají. Takže souhlasím s peticí a pojďme vodu chránit a zajišťovat její kvalitu i do budoucnosti. Děkuji za odpověď, srozumitelné, protože kandidujete za Olomouc a samozřejmě lidi z Olomouce zajímá, co z Olomouci je a v Olomouci je voda dlouhodobě od roku, tuším, 2000 v rukou, nebo prodej vody v rukou koncernu a to protiprávně, díky protiprávnímu jednání vedení společnosti VHS Olomouc v té době a samozřejmě ve vedení té společnosti seděli lidé ze statutárního města Olomouc, to znamená, je to napojené, propojené s městem Olomouc, s tehdejší lidmi z ČSSD a KDU a ještě teď už nevím ti třetí, ale tyhle dvě politické strany tam v podstatě vládly dost dlouho. Myslím, že jestli se nepletu, tak pan Tesařík ještě doteď sedí v dozorčí radě koncernu Moravské vodárenské z koncernu Veolia, i když už dávno není politicky činný a je jeden z těch, který tam hrál určitou roli v tom, aby to proběhlo, jak to proběhlo. Jestli víte, tak tam jsou rozsudky, které byly dosažené, protože se města a obce začaly bránit tomu stavu. A je tam i krásná ukázka toho, když ten systém není dobře nastaven, tak jsou schopny ty koncerny a ti jejich pomáhači a naháněči v podstatě zlikvidovali ty rozsudky tím, že
že nějakou formou namotivují ty, kteří, i když ty žaloby vyhráli, tak ty žaloby stáhnou. A nebo ztratí aktivní legitimaci. A to je vlastně nejzásadnější problém, protože na rovinu to, co se stalo u vás v roce 2000 a potom v roce 2002-2003, tak to tež se teďka děje po 20 letech, jsou vyhrané rozsudky, těsně před vítězstvím a úplně stejně se stahují u žaloby ve Zlíně, kde je to vlastně podobná situace. Jak my tomu říkáme tunel na konci tunelu, u vás to byl tunílek na začátku tunelu, jo? Ale u nich je to po 20 letech. Je to krásná ukázka toho, že přes ty zákony, ta samospráva díky tomu, jak se mění co 4 roky, prostě není schopna odolat tomu vábení a pábení těch korporátních financí a slibů a podobně, kde dvě obce, dvě města, které se mnou 20 let tu vodárnu bránili, 20 let vyhráli se mnou v podstatě všechny ty soudy taktéž. Některé jsme vyhráli sami, ale většinu jsme vyhráli společně. A slíbili jim, že jim vrátí náklady, které měly spojeny s vedením těch soudů, to je 9 milionů, ale oni stáhnou žalobu na škodu na 149 milionů, kterou mají prokázanou. Stáhnou žalobu na představenstvo za škodu, která se v podstatě pohybuje už jako v těch částkách, se bavíme o 100 milionech. A ti lidi, kteří to celé spáchali a vyvedli do rukou soukromých firm, si teďka mnou ruce a smějou se, protože prostě ti starostové se co 4 roky mění, je to pro ně nová problematika. Někteří jsou zbabělí, někteří jsou unavení a slíbili jim, že jim budou přednostně investovat a prostě tím to vlastně skončilo. To znamená to, co vy jste jako viděl, doufám, že jste se stihl na to podívat, tak tady by mě zajímal ten váš pohled na to, protože si myslím, že právě tato zkušenost je pro senátora nebo pro kandidáta do senátu jako šílená, ale současně mu velmi otevírá oči, jo? Protože pochopíte, že pokud nebude zhora prostě ten systém udržován v nějakém konzistentním stavu, tak ta samospráva nemá šanci proti tomu korporátu a proti jeho penězům a moci a schopnostem klíčkovat mezi těmi paragrafy, prostě ubránit ty strategické suroviny. A znovu to vrátím i k té energetice. Podívejte se na to, máme 70% ČEZu a 30% nějakých spekulantů, kteří si koupili 30% nám proti slabému premiérovi, nebo spíš nepremiérovi, tady diktuje, co se tady bude dít nebo nebude dít, nebo to tak, nebo je to prostě jenom výmluva, jo? To už je druhá věc. Jo? Ale pozor, tyhle ty věci strategické i z těchto důvodů, podle mého mínění, patří do rukou veřejného sektoru a já věřím, že vám to pomohlo otevřít oči, nebo pletu se? Určitě je to pro mě zajímavé zjištění, zároveň jakoby na rovinu říkám, že se necítím v žádném případě už tak fundovaný, abych si byl v téhle problematice jistý. Každopádně prostě svůj obrázek o situaci si dělám a prostě chápu to tak, že vlastně došlo právě k tomu, co už jsem tak nějak naznačil, že ta někdejší myšlenka, aby infrastrukturu a to vodárenství vlastnili města a obce, tady byla a vlastně fungovala tady, nebo funguje tady nějaká společnost, která tady tohle zajišťuje, což je vodohospodářská společnost Olomouc, ta původní prostě společnost akciovka, která hospodařila s vodou, dejme tomu do toho roku 2000, ti akcionáři byli vlastně města a obce na Olomoucku a nemám informace, že by ta situace tam nebo že by tam něco nefungovalo nějak zásadně, prostě plnila si svůj účel, hospodařila s vodou a všechno fungovalo a v podstatě pak registruji nějakou žalobu vlastně minoritních akcionářů této společnosti, kde byli mezi těmi žalobci třeba zastupitelé nebo město Štemberk, Velká Bystřice, Štěpánov a tak dále, kteří prostě poukázali na to, že v té společnosti byla připravena taková prazvláštní věc, kdy v podstatě to fungování společnosti, ty zisky a veškerá ta činnost, kvůli níž byla ta akciová společnost, hospodářská společnost Olomouc založena, tak to bylo předáno tomu jiné společnosti s podílem koncernu Veolia a tím pádem prostě ty zisky postupně začaly plynout jinam. Jo? A paradoxně je třeba, že
tyto společnosti mají sídlo na stejné adrese, jedna se jmenuje takhle, druhá takhle, mají jinou vlastnickou strukturu a vlastně ti původní minoritní vlastníci nebo akcionáři se proti tomuto novému pořádku ohradili a vlastně podali žalobu pro určení neplatnosti smlouvy, kterou vlastně tyto společnosti uzavřely. A tam jde o to, že vlastně proběhl soudní spor, proběhlo několik líčení, kdy vlastně se řešila celá ta problematika, mimo jiné to, jestli vlastně ti minoritní akcionáři té původní společnosti vodohospodářská společnost Olomouc jsou vlastně vůbec oprávněni v tomhle soudním sporu něco po těch akciovkách chtít, protože ty smlouvy mezi sebou uzavřely ty dvě akciovky a takže to byl jeden z těch předmětů toho sporu. Zároveň se tam řešilo, jestli to může být řešeno formou nájemní smlouvy třeba, jestli tohle je ten institut, ta smlouva, kterou tohle může být řešeno, protože vlastně tam se předalo celé podnikání a vlastně ve stanovách akciové společnosti je to, že o změně předmětu, dejme tomu podnikání, jestli to tak můžu říct, může rozhodnout jenom valná hromada, kdežto prostě v tom vývoji těch událostí jsem vyčetl, že na té valné hromadě, tuším, že v roce 2020 došlo k tomu, že tam bylo jenom oznámeno, nikoliv odsouhlaseno, 2002, oznámeno, že prostě došlo k převodu akcí a prostě uzavření té smlouvy takhle na společnost Středomoravská vodárenská, kde majoritu už měla Veolia a tím pádem byl převeden veškerý ten obchod s tou vodou na tu Středomoravskou vodárenskou a ten spor měl samozřejmě několik kol jednání a prostě ten výsledek byl takový, že v podstatě ten soudce shledal tady tuhle smlouvu jako nezákonně uzavřenou v rozporu s dobrými mravy a dal těm akcionářům do ruky tu možnost a to, aby se prostě ten stav věcí vrátil do původního stavu, kdy oni vlastnili ty města a obce tu akciovou společnost vodohospodářská společnost Olomouc. Ale stala se potom následně další podivná věc, kdy vlastně s odstupem zase myslím roku, bylo to v roce 2003, tam došlo k tomu, že vlastně ti původní, no prostě, že byla ta žaloba vzata zpět a tím pádem prostě celé to jednání o platnosti té smlouvy bylo zrušeno a tím pádem platí zase ten stav, kdy je teďka veškeré to vodárenství v Olomouci a okolí ve vlastnictví Veolie, když to řeknu zjednodušeně, a tím pádem platí to, co už jsme naznačovali. Zisky jdou ven, obce a města platí za infrastrukturu, za rozvoj a za ty roky, prostě, kdy už to přes 20 let trvá, se tam protočilo obrovské množství milionů a miliard, přes miliardu korun, úplně zbytečně, kdy to bylo spočteno, jestli si to pamatuju dobře, na více než 1,6 miliardy, která prostě odtekla prostřednictvím Veolie ven, kdežto na ty společnosti, tam figurují ještě kromě Olomoucké vodárny, vodárna ve Zlíně a v Prostějově, tak tam vlastně ty zisky těchto společností generovaly jenom nějaké 100 miliony, bylo to nějakých 413 milionů, takže z doby, kdy jsme tohle zvládli kdysi organizovat sami a mohli jsme si s těmito zisky hospodařit, se najednou tady těmihle zájmy, plněním zájmu někoho jiného, prostě podle té šablony těch zahraničních korporací dostala ta situace do té podoby opravdu, kdy ty zisky jdou ven, což je samozřejmě špatně a jak jsem řekl, přes 1,5 miliardy během těch 20 let jenom tady z těchto vodáren Olomouc Zlín prostě odteklo pryč a mohlo to tady zůstat, mohli jsme to mít v infrastruktuře, mohli to mít třeba akcionáři v dividendách, posílit částečně své rozpočty, ale tohohle jsme se tak nějak dobrovolně vzdali a je to určitě špatně, takže
To je zatím, jak chápu danou věc a určitě jsem připraven jako budoucí senátor, pokud ta možnost se vrátí do hry, hlasovat pro to, aby se tady tyto majetkové převody opět prošetřily a mohl se stav věci vrátit k té původní myšlence, a to je, aby s vodou hospodařili města a obce. Dívejte, samozřejmě detaily, drobnosti, chápu, že nemůžete být úplně v obraze za tak krátkou dobu, ale tu kostru chápete dobře. Jsem rád, že ji chápe další člověk, který se na to dívá, protože ta problematika se vás bude týkat, ať už budete nebo nebudete senátor. Jo? To znamená, ta voda se týká úplně všech a bude se nás týkat čím dál tím víc, protože to, co jste naznačil, co se děje s energiemi, voda, sice z pohledu ceny vody, to nevypadá, že to je taková drahá komodita jako plyn a elektřina, ale ona je drahá, protože my za ní platíme dvakrát. My za ní platíme jednou v ceně vody a pak za ní platíme v daních, protože z veřejných rozpočtů se odčerpává obrovské množství peněz, které jde do investic právě proto, že tam ty peníze chybí. My je sice zaplatíme, ale oni odtečou z nějakého objemu řádově dneska kolem 1 miliardy, ale bylo období, kdy to byly 2,5 miliardy. A to se bavíme jenom o ziscích. Tam jsou samozřejmě i nákladové věci a to, co jste řekl, nepřicházejí tady dotace. Já myslím, že pro mě ten náš rozhovor v podstatě klidně může skončit, protože kdo jste řekl, já k tomu ještě řeknu jednu věc, kterou bych byl rád, abyste i vy věděl. My jsme měli debatu u vás s panem Reichlem ohledně vody. Tam padla jedna věc, kterou já zase bych chtěl i ocenit a chci, abyste to i věděl, protože my jsme poměrně silní v obchodním právu, vyhráli jsme 4x ústavní soud, 4x nejvyšší soud, několikrát i nižší soud, už potom bránili jsme, pomohli, ne, my sami ne, prosím, a vždycky s někým, s nějakými rozumnými politiky, jsme ubránili přibližně 10 okresů, takže republika, prosím vás, není rozprodaná, není to tak, že všechno je v rukou koncernů nebo v nějakých překupníků, půlka republiky zůstala v rukou městských vodáren, díky tomu máme s čím srovnávat to, co jste řekl, třeba Přerov, Kroměříž a můžete srovnávat hned Olomouc a Severomoravské vodovody. Vodu si umíme prodávat, vodu prodávají čeští vodaři, ne politici, čeští vodaři, kteří tady jsou vystudovaní, studují v zahraničí, není to pravda, že by ti lidi neměli vzdělání, že bychom byli bez nich. Ostravské vodárny, prosím vás, nemají jediného zaměstnance ze zahraničí, jo, třeba a je tam 50% vlastník i koncern. Takže voda prodaná není, trubky prodané z 90% nejsou a jenom jsme udělali to, že jsme si k těm studnám postavili někoho, kdo nám prostě prodává na našich trubkách naši vodu. Jo. Takže tohle je dobré odstranit, vyřešit a odstranit to jde tam, kde je to protiprávně vyvedeno, prokázat, že to je protiprávně vyvedeno. Je to cesta nejdelší, ale je hodně prošlapaná, protože máme rozsudky precedenční, pak je to jak přes šablonu. A tady je to, co jsme požadovali, nebo s čím jsme přišli do toho Senátu, ať nám s tím pomůžou, protože na rovinu toto má dělat ministerstvo, vláda, zákonodárné orgány, zákony a podobně, a ne, řeknu, naštvaní občané, kteří už toho mají dost. Jako jo. My to budeme dělat dál, já jsem to v tom Senátu rovnou řekl, prosím vás, rozhodnete, jak rozhodnete, je to vaše věc, svobodná vůle. My budeme podpisy pod petici sbírat dál, dokud to nebude vyřešeno a samozřejmě jdeme dál i přes soudy. A druhá věc je, která se teď otevřela díky tomu, že jsme navazali nějaký kontakt se s politickou stranou novou, a to je to vaše pro, kde nám bylo přislíbeno, že se podíváme na tu větev toho trestního práva, protože ta by to vracela z hlediska té trestné roviny nejrychleji. A výhoda u těch zákonné cesty je to, že to nabýváte za minimální cenu, že vás to nestojí miliardy za to, že si to koupíte zpátky, protože když vám někdo ukrade auto, tak vám prostě musí vrátit, když prokážete, že vám ho ukradl.